Čau, vítejte u mojeho dalšího videa na hru Citizen Burger Discorder. Jak tak? Já se tady přihlásím. Haló. Já když tak toho, tam toho na začátku, tak toho si nevšímejte. Tvořím. Bude to server pro víc hráčů. Tak. Co tady máme udělat? Tak počkáme. Jo, takže když tak já už jsem to hrál někdy dřív, takže Ečkem, no prostě se tady chodí normálně jak v Minecraftu, akorát Ečkem a Kvéčkem se dávají tohle se ruce a levým tlačítkem myši a pravým tlačítkem myši se potvrdí, že to chceš něco chytnout, nebo že chcete. Prostě, chápete? Takhle. Já už si to dám tady do kasy. A jinak já jsem Pepa.cz, vítejte u mého dalšího videa na tuhle hru. A myslím, že jste tam na začátku viděli, tam v tom, že se jmenuju Pepa.cz. Tak. Je, konečně pevní zákazníci. Ne, zákazník. To nejsou zákazníci, to je zákazník. Ale možná, že budou zákazníci. Tak já jdu rychle do kuchyně. Já jinak shiftem se sprintuje. No. Zase si ještě ani nerozmýšlel, jak by to zhruba mohlo být. Prostě jak si ty hamburgery můžu jmenovat. Nebo něco takového. Jako já jsem se díval na to nejdřív, jak to dělal Gamer a Jirka. Tak na to jsem se taky díval. A prostě oni si to tam nějak pojmenovali a já vůbec nemám pár, jako, jak to mají vymyšlený. Ale vím, že tohle je duo. Tam to nahoře je Burger Classic. Takže šmažíme. Počkejte, zákazníci, se a přicházejí další. A jinak tam vzadu, tak tam je sklad. Když tak se tam můžete podívat, když budete chtít. Tak, síretěk, páretěk, tak. Je to spadlo, oh my god. Jo, ale když tak já nemám webkameru. A když tak mi to možná děda někdy koupí. Počkejte, nechtěl. Možná mi děda někdy koupí webkameru, takže budu moct prostě vybavení na natáčení videí, že si to nemůžu účtovat, že nemám účet. Takže až budu mít nad 18 nebo nad 15, tak se mi to bude moct účtovat. Prostě se mi to bude dávat na účet. Zatím hraju sám. A dneska je neděle. A včera jsem natočil první video na Minecraft. Tohle je vlastně druhé video, akorát na trochu jinou hru. Když tak možná v popisku videa
budete mít na odkaz na hru, i když sice nevím, jak se odkaz dává, ale tak snad to tam nějak udělám. Takže tak, když tak říkám dopředu, že to tam možná bude, že ne, anebo možná nebude. Takže to je náš šéf, prostě normálka, že? Akorát všichni si to tady vždycky berou. A jinak tohle je kasa, do toho se dávají prachy. Prostě, když to hráli poprvé Jirka a Gamer, tak to úplně počuchnili. S proměnutím Jirko a Gamer. Prostě oni nedělají strašný bordel, prostě schovali ty peníze tady, aby to nikdo neviděl a aby to nikdo neukradl. A přitom to měli hnedka vedle kasy. Jo, já si tohle co oddělám. Jo, když tak teda levým tlačítkem to jako kdyby rozstříknete. Jo, tak jsem zmáčkl levý tlačítko a stříkám. Tak můžeme dál. Takže duo. Special duo. Ne. Classic duo. To je jednou. Tak a jinak dávejte mi odběr. Já jsem u toho minulého videa viděl zatím jenom 1 like, což je fakt škoda. Možná za chvíli už tam bude těch lajků trochu víc, protože jako já jsem teprve se včera to vydal, ale ještě si mě asi nikdo on mě nedal odběr, takže jo. Special burger je hotový. Teda ne, classic duo burger je hotový. No, takhle. Ne, já jsem nechtěl ten druhý, jsem pako. Tak a tak. Jo, tak. Tak tady je duo speciál. Dejte. Je to Freddy Nachos. Deal. Jste nevěděli, tak já taky nemám sice tady GTA, ale hraju ho, no. Trošku se mi to buglo. Jo, trochu se mi to buglo. Já teďka už nevím, jak dlouho nahrávám, ale za chvilku asi budu končit. I když to zatím byla jenom chvilka. Ale já fakt nevím, jak dlouho už to jsem natáčel. No tak já za chvilku prostě budu končit. Ještě jedno duo. Ale jsou tady i myši. Což je trošku blbě. Jdeme osmáhnout toto. Víte, co uděláme teďka? Asi ještě poslední 2 burgery. A už budeme muset končit. A jinak, když tady pravým zmáčknete na to, tak tady si můžete objednat věci. Když zase zpátky,
Tak zase zpátky to. Tak zase zpátky jakože kdo co chce a tak dále. Kdo chce duoburger? Kdo chce duoburger? Duoburger. Kdo chce duoburger? Ty. Nesvědí. Kdo chce duoburger? Kdo chce duoburger? Ty, já jsem jednou hrál i s jednou takovou fasádou úplně, kteří měli nějak v té kase 300 něco korun. Chápete? Tak peněz. Ale ještě udělám toto a už fakt budeme končit. Protože mně se to loaduje fakt hodně pomalu. Takže ty všechny videa budou trochu kratší. Možná, ale někdy možná udělám livestream. A znáte Levan Polka? Taková jedna super písnička, to mě z toho bolí ruka dokonce. Z toho, že tady hraju, mě bolí ruka. A tohle se už bude poslední hamburger. A odnesu ho tam, vezmu peníze. Budu se loučit. Jo, a jinak omluvte mě za to na začátku. Tak, odnesu prachy, rychle běžím, aby mi to nečerkali myši. Že jako, sice nevím, co je myším, na co jsou myším peníze. Tak čus, mějte se u dalšího videa a co se to stalo? A čusa.